Life to the living. Death to the dead. We have sworn to protect the living from the lingering dead. Keep the incarnate and the invisible separate. To bring peace on errant souls. Once their grip on this world is broken. Life to the living. Death to the dead. Life to the living. Death to the dead. Life to the living. Death to the dead. Honouring my oath. Or sacrificing the living to bring me back. I'm not sure I can do this. Honor your oath or bring me back. But don't leave me like this. Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Banishers a aktuálně jsme na cestě za guvernérem a jdeme ho před všema trošičku očernit, protože všechno, co se tu dělo, bylo kvůli němu, takže kudy se tam leze, sakra, oni to docela dostavěli už. Oh good, his latest sermon. We haven't Aha, poslední kázáníčko. Nazdar, frajere. The Lord's promise of salvation from hell pleases them. The Lord's salvation from misery and sin here on earth does not. This doesn't look like salvation from misery and sin. Jako on se ho tam teď dostal, sakra. The wicked pray for deliverance from the fires of hell, while piling the kindling high. They proclaim their love for their Lord, yet in his name they serve themselves. Their self-regard crumbles in the light of their hateful iniquities. So true. Mr. McCraith, my friend. No, kamarádi, jak dlouho? Now the wicked man never questions... I have your answers. What? Yes, good. Perhaps we should discuss this privately, if you'll give me just a moment. It's quite the story. You might not wish to hear it. Neither may the good people hear. Tak jdeme na věc. Please, this is not the time. We want to hear the story. Let the Banishers speak. Tell them good. Aye. There's a story that starts with a question. A question for you, Governor. And maybe for all the good people of New Eden. If I give you a witch, will you do what you did to Deborah Comenius? Comenius, say you? The school teacher walked with the devil and paid the appropriate price. That's the beginning of the history and also its end. Is it, though? Now, I've learned much about Deborah Comenius and what happened to her, and it tells a very different tale. And what story, pray you, does it tell? Dáme příběh It ženy. tells the story of a woman, a teacher, living peaceably among friends, until there came a plague. In fear, the good people went to their governor. The devil walks among us, they said, and you must save us, or we will find someone who will. This governor knew he could not save them, but he could give them a witch. She would confess, or she would be judged. Deborah Comenius was a witch, Mr. McCraith. She was the devil's tool, and worse, much worse. Jo, jsi nafoukaný z You're a baběle. pompous coward, fearful of anyone different, as human as that is. There must be a man to judge, or there is no order. A man to make the judgment, and a man to enforce it. Of all people, you know this. I live and let live. I choose only for the dead. I choose for the living. These people are sinners, sir, and must be led back to the light. This is my mandate, my duty. Admit it.
You toy with magic you don't understand. You, sir, are jealous. I, sir, am tired. I've done my job, fulfilled my contract, I've found the source of the curse. The poison below the well is no more, no thanks to you. Aha! Poison it was then. The weapon of the wicked, to weaken the people's A will. úplně je to Or nebyl. was it belladonna, hemlock, foxglove? Betrayal. Truth unspoken. Secrets and lies. Wrongs, basically. Your wrongs. The wrongs you visited upon Deborah Comenius. The wrongs that led to her death. She died at the hand of the body politic. She died at all our hands. Most of all, she died at her own. She died because she would not submit. 'Twas not my plan to kill her, stupid, stubborn woman. Why did she not confess? I would have granted clemency. I would have shown her mercy. Aha, takže. No, toto rozhodnutí přispěje ke vzkříšení, protože rituál vzkříšení bude fungovat pouze v případě, že bude obětováno co největší počet osadníků, anebo náhradní. Když já bych ho moc neušetřil, on je prostě takovej trošku hajzel. You had the power to stop the madness, but instead you chose to let it run all the way to its barbaric conclusion. You brought the curse down on New Eden. Then you called we Banishers in to fix your mistake. You boast of your knowledge of demons and spirits, but in truth, you master nothing. You're a peacock, all show and no meat. I'm not here today to bring justice. But this man, your governor, brought death to your doors. He deserves blaming. And shame on me if I don't do it. A už tam sedí. Friends, have I ever not served the interests of our community? Have I not protected you? Have I not loved you? Rád, ale všechny si málem zabil, ty vole. Death to the dead. To je ona. To je tu, co odsoudil. This is unfair. Is the evil gone for good? Far from it. Then who will protect us? I will. While Mr. McCraith fights the curse of New Eden, I will protect the people of the Harrows. Or at least, try. Now let's all return to our homes and pray for forgiveness and the strength to bear the consequences of our actions. Your fee. One of the many debts my father left me.
You'd best put your own debts first, young Master Haskell. Don't I know it? Jo, popravdě, já jsem se ještě úplně nerozhodl, jestli ji teda fakt oživíme, jak jsme slíbili vlastně v první nebo druhé epizodce, nebo ji povzneseme. Protože moje rozhodnutí takhle v příběhu tou hrou jsou takový všelijaký. Něco je jakoby v její prospěch, jakoby pro oživení, něco zase není. Tisícovku jsem dostal, wow. Jo, takže uvidíme, jak se ve finále rozhodnu. Nicméně máme litříka, což je celkem fajn. Já si mám jít odpočinout a pak se pustíme do hlavního úkolu, protože tohleto celou dobu byl vedlejší úkol. Can tell. Of course you can. Aren't you angry? I'm more disgusted. Disgusted by what we saw down there. By the sins Fairfax Haskell committed in the name of his God. I hope they'll burn in hell. For that I hate myself. Nic nemůže stát mezi námi. Not even death. Not even death. The closer we get to my body, to the truth about what happened here, the stronger I feel. My senses rise. It's as if I can taste the silence, smell the scent of wood smoke, feel the warmth of your body, feel Deborah's wrath. I feel it as if it were my own. I know her rage. But that anger of mine, that fear, I thought when I left home, I'd left them behind. Minulost je minulost. Past is the past. You still get to choose your future. Times like this, old wounds can ache. Seems normal. It's not just that. I thought I'd healed. I feel like I'd taken 10 steps backwards. So much so that the sister I thought was gone for good seems to be winding her way back to me. Your sister. Iomi Day, wasn't it? No. As a child, before I left Cuba, I had a friend. I chose to call her my sister. That night, the night I died, I dreamed of her. I dreamed of Calendre. No, byl to jen sen. Are you sure it was a dream? Is that why you left the schoolhouse without me? Yes. It must have been a dream. She wasn't there. I mean, how could she have been there? But I heard her voice. I'd swear on it. How could that be? Za to může snad ta noční The můra. nightmare, perhaps? I don't think so. The nightmare felt close. This felt like it came from further away. As if from a different realm of being altogether. What did you hear her say? I don't know. I don't remember. I think she said we were family. Never to be divided. She's after my job. She can't have it. I'm your family now. Nothing's tearing us apart. No. Not even death. Still angry? Gloriously. No to si děláš srandu, ty vole. Tak tady toho máme docela dost. Útok na dálku a může... Dobře. Do éterické sítě, čím způsobí malé poškození. Hele, tohle je docela pěkný. My máme 2 tady ty bodíky. Co pak tady máme? Se zvyšuje o 20, ale způsobem poškození se sníží o 10, jasně. Ty weak pointy, když trefím, tak se mi nabíjí duch. Dobré. Když jsem zasažen, OK, to zní dobře. Tohle to se mi ale líbí asi víc.
A tady bych si docela dal ty weak pointy, že nám dobějí ducha, protože kolikrát při fightech nemám douška. Tak, hele, já bych ale tady potřeboval hlavně ty modrý esence. Takže, sakra, já jsem chtěl jít na hlavní quest, ale tohle to mě vede zase k tomu, že bych potřeboval jít jakoby vedlejší právě ty vyšetřování. No, uvidíme. Vrána v okně. Jako ona, o čem tam bavila, jestli je furt naštvaná takhle, tak kdo neviděl minulou epizodu, určitě koukněte, protože oni se nám docela štěkali s tím, jak jsme byli v té studni, ale zase, ale víš jak. Tak, hele, já tady mám všechno hotový. Potřebuji ty modrý esence sehnat. Ty za mě jsou podle mě z těch vedlejších questíků, který jsou jakoby na mapě označený modře. Nebo zeleně, nebo sakra, co to je za barvu. Tak? Ceridian? Holy shit. Jo. Hurry, please. Ceridian, what's wrong? I don't think she can hear us. We need to go back to the swamps. Is that really Ceridian? OK. How did she pull that trick? Vrátíme se do I think bažin. maybe she used the invisible to speak to us through the crow. Pity it doesn't work both ways. Imagine having a conversation with someone far away. Jo, kámo, musí si pár let počkat. Hele, dáme rychlo cestování. Hej. OK, tak to bylo trošku rychlejší, než jsem čekal, popravdě. I have goosebumps. If I bruise the bud so the specters inside show themselves, you could shoot them. Once freed, Jo, to mám na the ivy should quickly wither. Co to dole? OK. Thanks for the gardening tip. Tak to je nice. Konečně, dámy a pánové, konečně se dostaneme i do lodi a dál. No tak to je docela dost hustý. Tak, odkryj mi tohleto. Počkej, tady si to rovnou taky můžeme otevřít. Ne, to je asi někde z druhé strany. Tak tohleto jsem moc rád. Co pak tady máš? The wards have weakened. Ceridian's power wanes. Aha. To není asi dobrý, když je jí moc slábne. To je vlastně ta čarodejnice v těch močálech. Nebo v bažinách, nebo co to je. Jež, já jsem tak rád, že konečně můžu odstraňovat ty kořeny. Hezky, teď jdeme takhle z druhé strany. Pěkné, pěkné. Nobody's home. I can feel it. Nikdo není doma. Dobrý den. Oh there. Where could they be? Netuším, ty vole, je to čarodejnice, tam může být kdekoliv. To má jako koupel tady. Krásný, ale maličko bych se bál do toho vlízt. Já to tady jenom v rychlosti takhle zčeknu, i když já myslím, že už jsem jí to tady vykrat. Co je tohle? Dobrý, tak tady asi není teda. Tohle je strašně cool, jak projdeme jakoby těma dvouma sférama. To je fakt pěkný, to se mi líbí. Ale co máme tamhle? Tam máme taky ty. Počkej, potřebuji dolejt. Ty kořeny. Tohleto mi přijde strašně fajn, tyjo, tohleto. Tak. A já teď nevím, jestli to mám nějak na čas. To odemčení té brány, anebo prostě na to mám času, kolik potřebuju. Nevypadá to. Léta praxe. Tudy jsme se dostali k baráčku, jasný. Nebo k baráčku, k tomu portingu. To bylo vlastně tam zevnitř, jak jsem říkal, že to nemůžu odemknout. A my babu budeme hledat tady, tyva. A počkej. They flock to that great tree up there.
Asi dobrý. Nevím, proč jsem to otevřel, ale je to dobrý. Tak, vrány letějí tady tím směrem, takže tím půjdeme i my. Tady je. A to nevypadá úplně dobře. The Banishers are here. Already? How unfortunate. You called us. Did I? I thought I had more time. In the end, it runs out for all of us. As I depart this old carcass, I leave no burning heart behind. To nezní dobře. Go or stay. To prevail, you must first set your heart at peace. When at last you face the nightmare, Děvčata, něco se tady děje. on what you want. You must. What do you mean? It is not for me to give you answers, only to prepare you for what awaits. Then we can all go to sleep. Seeker doesn't hate you, Rory. She's just not used to being trusted. Protect her. For me. Jo, čekal jsem to. Čekal jsem to. A ten vypadá cool. You're too late, old moss head, as ever. Co je zač? Time for peace. I forgive you, old man. No a nás čeká fajtík. Tak pojď. Jdeme na to. Hej, zase vyčilujem. Přepnem se, já zkusím tohleto. OK. Jo, ale nevydrží to zase tak moc dlouho. I když já si myslím, že to asi... Hej. Že to asi půjde vylepšit. Ježiš, sakra, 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 pryč odsud. Dobrý, dobrý. No tak jo. Tak tohle to šlo celkem dobře. Tak stáhneme se. Tak. Boom. Dobré. Jo, takže to vypadá, že to bude takhle na kola. Au, vole. Nevadí, dohýlujem. Au. Chtěl říct, dohýlujem se, pojď. Ty vole, tak tohle to bylo ale nefér. Já jsem dal Ečko a on zrovna uskočil. Nice. Hej, tohle to je ale cool. Tak tady si... Au, vole. Au. Jo, já ho mám zaměřený, jo, tak to byla moje chybička. Jde zpátky. Au.
To je. Já nevidím, že by měl nějaký weak spot, nebo jestli to je ta ručička. Vole, ty krávo, on mi narval úplně neskutečně. Au, pryč od něj. Maličko jsme se dohýlili, což je určitě fajn, ale teď jsem ho krásně myslel. Nedosáhl jsem, nevadí. Wow, zase vyčiluj, hošánku. Healing. Jako čekal bych, že tohleto zaměření tím Ečkem, že bude trošku jakoby fungovat o něco líp. Zmihli. Wow, nice. To zaměření tím Ečkem, já to občas dám, oni mi uskočí a prostě není to jistotka, no. Nebo na něj nedosáhnu. Což je hodně divný. Dostali jsme dva itemky. Old Mosshead is no more. He'll never drink from your skull. Stará mechová hlava. Okay. Another ancient promise broken. But what about me? How do I live now? You were all I ever had, and all I'll ever have. Can I set the world on fire now? I just want to see it burn. A pity. Farewell, then. Tohle to je hezký. She took me in when no one else wanted me. She taught me to stand up straight. Leave her be. For now. Přesně, necháme jí chvilku být. A máme achievement. Porazit Al-Saula, což byl tady ten boss. Ale co mě hlavně zajímá, koukneme na inventář, protože my jsme dostali novou srandičku. To je tohleto. Éterický spěch. Obnova zdraví 120. Obnova ducha 170, ok, hněv, vytrvalost. Poškození způsobený redem a Anteou se zvýší o 50%, když jsou všechny
Manifestace v cooldownu. OK, no to nevím, mně se víc líbí tady ten punch asi. OK, a pak jsme dostali prstenos. Vitalita, jasně, vytrvalost. Poražení nepřítele útokem punch snižuje další obdržené poškození o 90. Jako není to úplně blbý, ale asi si zatím nechám to, co mám. Tak, máme si odpočinout v ostrovním přístřežku, takže jdeme na to. A vypadá to, že tady bude další nějaký pocket. Hej. Zhasly tady ty lucerničky. Tato epizodka je taková trošku ukecaná. Za to se omlouvám, ale ta hra prostě taková je, no. Ostrovním přístřežku, sakra, já myslel, že to je tato, ale... Zřejmě není. Jo, tak to je asi v té jeskyni. OK. Teď už máme zkratečku otevřenou, což je fajn. A podívej, já jsme tu. Krása. Krása. What will become of Seeker now? She'll try to make sense of her pain. Or perhaps she'll sit with it a while. Or she'll try to kill it. Grief knows no rule book. When I returned from the war, I walked the wet streets of London for a long time. All I could feel was my heart digging a hole deep inside my chest. After what I had seen, what I had done, I just wanted the pain to stop. I wanted oblivion. Narazil si na dno. You were at your lowest. We all live through our own rock bottoms. You pulled yourself through. I drowned myself in ale. You're the one who pulled me out. Poetic, if melancholic. What's going on, Red? I feel lost. I can't even stand myself. I can barely stand to look at you. Something eats me from within. And it's growing. I don't know what's happening. I'm scared. I scare me too. I am untethered from the world. But through you, I still feel like myself. I cling to this. The closer we get to my return, the further from life I feel. I care nothing for the living. I only care for what I can take from them. Do you feel that way about me too? No, of course not. What are we doing? We're reclaiming our world. The only way we can. Are you sure this is what you want? We made an agreement. Are you having second thoughts? I don't know. Maličko o tom pochybuje. Ceridian's death has changed things for you. Yeah. She had power, purpose. She had love, and she still chose to leave. Maybe she's right. Should we reconsider? It may not be too late to change our minds. But you must promise me, Red, whatever we decide, we stick to it. We cannot change our minds again. I swear it, my love. This is it. Hej, nechci znova přísahat, tyvo, já jsem se rozhodl jednou a teď jako nevím. Pokojně opustit tento svět, jakmile vyzvednou její tělo v Novém Edenu, anebo vzkříšení. Když já zůstanu u toho, co jsem slíbil, u toho vzkříšení. Ale jako já počítám s tím, že i na konci hry to budu moc rozhodnout, jo. I want this only real. I want to be with you in the flesh. Our minds are set. We're going back. Thank you. Thank me when you're back.
Is it worse to lose your faith in your fathers than it is to lose faith in yourself? Those in the harrows who lived would be wise to look inwards, to reflect, and then to pay penance. But none carry a greater burden than young Lamentation Haskell. How will he guide the faltering faithful when he has so little faith in himself? Uvidíme, jaký to bylo rozhodnutí. Doufám, že se v té hře pak třeba na konci dozvíme, jestli ty moje rozhodnutí byly správný nebo nebyly. Nové případy strašení. OK. Počkej, já asi nejprve mrknu na mapku, jenom jak to tady vypadá, jestli něco není přímo na tady tom ostrově. Pokud nebude, tak půjdeme dál po mapě. Najdi pevnost Jericho, počkejte, ale vím, kde je. Tady máme nějaký. Tenhle ten. Zloba a smutek, tady máme. Yes! Tady to máme hodně, což je fajn. A tady taky. OK. To znamená, že asi půjdeme v příští epizodě na vedlejší questy. Já vím, že jsem sliboval, že půjdeme na hlavní, ale já potřebuji 4 ty modré esence. Nebo respektive potřebuji modré esence. Takže bych se portnul sem a uvidíme, co nás tam bude čekat, protože, jak říkám, potřebuji ty esence, ať máme lepší schopnosti. Nicméně, dámy a pánové, já to tady pro dnešek ukončím. Tahleta epizodka byla trošku víc ukecaná, za to se omlouvám, ale bohužel, jak říkám, ta hra taková je. Nicméně, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus.